Musím pochválit fanoušky, byli dneska skvělí, byl to úžasná atmosféra. Takže musím jim poděkovat, hnali ty hráče naše až do, od první minuty až do konce a samozřejmě naši kluci je pak odměnili tím výsledkem nebo tím vítězstvím, který si myslím, že bylo jednoznačný, mohlo být i větším rozdílem. Neměli jsme inkasovat v závěru, to byla hloupost, ale tam akorát bylo cítit možná těch prvních 10-15 minut, že jsme byli trošku nervózní, vyhodili jsme pár míčů ven, takže ta nervozita tam trošku byla cítit a ten gól, ten první, který jsme střelili, možná byl, řeknu, takový klid na kopačky a jak říkám, mohli jsme těch gólů střelit víc, ale asi před tím zápasem, že střelíme 5 branek a by asi to nikdo nepředpokládal. Přistoupili jsme k tomu velice dobře, hráči hráli, řeknu, ve velkým tempu, snažili jsme se soupeře dostat pod tlak vysokým pressingem nebo celoplošným pressingem a to se nám dařilo, oni měli hodně ztrát a my jsme byli dost často na míči. Ty statistiky samozřejmě nevím, ale každopádně zasloužené vítězství a po 14 letech pro diváky za tu krásnou kulisu pěkná odměna. Díky a pojďme na otázky. Dobrý den, tak přesně proto jste Evertona asi za Slavii chtěli, že on jeden gol dal, u dalších tří byl. No, každopádně, tak jak jsem to řekl, už to říkám po několikáté, Eve se tady cítí velice dobře a je to pro nás určitě velice klíčový hráč. Hráči všichni ho respektují, on respektuje hráče všechny, respektuje nás. Myslím si, že se tady cítí fakt velice dobře a hlavně to nejpodstatnější odvádí to na hřišti, takže výborný zápas odehrál. Pavel, když jste říkal už před zápasem, že bude možná rozdíl v té agresivitě, v tom odebírání míče, ale překvapilo tě, že jaký byl ten velký rozdíl, protože vy jste vlastně získávali ty míče strašně rychle, strašně zadarmo. No, tak každopádně jsem z toho měl obavy, protože jsem věděl, že to mužstvo je velice technický, nevím, jak to hodnotil trenér, ale asi ta rychlost celkově pro něho byla asi problém, si myslím, jakoby v tom pojetí, nejenom v tom pressingových pojetí, protože tlačili jsme na to, aby neměli na nic čas a oni těch balonů fakt hodně vyhodili, na což si myslím, že jsem u nich neviděl v těch předchozích zápasech, ale je pravda, že pod takovým tlakem nehráli no, ti hráči, takže jsem za to rád. Důležité, že jsme ty góly střelili, ale myslím si, že jsme jich mohli střelit ještě víc. Trenére, ještě k Evertonovi to, že kapitán, to je vaše rozhodnutí, potažmo, cítíte na něm třeba, že víc vzal to mužstvo jako svoje v úzovkách? Nebo tak jako, každopádně je tu oblíbený, podle mě je oblíbený v kabině, je to vůči typ, i když možná ne tolik mluvný, ale samozřejmě v kabině jsou ještě další lídři jako Fridias a jako Lišák a Šíňas, to jsou vlastně náhradníci jeho nějakým způsobem a chceme kapitána v každé situaci na hřišti, to je nejdůležitější, aby ten kapitán tam byl. Což se nám v některých případech v té loňské sezóně nedařilo, že jsme třeba zvolili kapitána a on třeba nehrál nebo nebyl na tom hřišti, takže jsme to vždycky museli tu pásku měnit. Tak já doufám, že teď to bude víceméně pravidlem, že tu kapitánskou pásku ponese Eve a bude často na hřišti. Díky. Pavle, na tu odvetu rovnou už tam si očekával horší klimatické podmínky. Asi Arménci možná taky budou doma hrát trošku líp, ale ten výsledek je určitě velice dobrý. Já bych to nechtěl samozřejmě vůbec podceňovat, ale já jsem trošku smutný nebo zklamaný, aspoň po zápase jsem z toho obdrženýho gólu, ten jsme neměli dostat, to byl hloupý gól, podle mě v 94. minutě prakticky už se ani nerozehrálo a mělo to skončit 5-0, bylo by to samozřejmě daleko lepší, ale i tak ten výsledek je velice, velice dobrý a já věřím, že to v té odvětě zvládneme. Ten výsledek mění něco na vašem přemýšlení ohledně rotace třeba, protože v neděli, dejme tomu, nemusíte tolik rotovat a naopak ve čtvrtek třeba, že to trošku prohodíte? Jo, určitě to máme v hlavě nějaké změny, protože přece jenom ta zátěž bude na ty hráče větší, ještě teďka cestování potom a to velké teplo tam, takže budeme muset, nebo určitě ten výsledek nám pomůže k tomu, že budeme moct tou sestavu zarotovat. Děkuju.
Trenére, vy jste už o tom mluvil, ale ty diváci, jak trenér říkal, že to překvapilo a že to byl vlastně 12. hráč, jak sám hraje, že máte takovou podporu, jak vlastně, jaký mají vliv na tu samotnou hru takovýhle fanoušce? Jo, to je úžasný, ještě navíc takovýhle počet, já nevím, jestli jsem tady teďka, co jsem u týmu bylo tolik diváků, já jsem slyšel 13 000, jako úžasná atmosféra, všichni oblečení bílém, ale hlavně pozbuzovali to mužstvo od první minuty až do poslední, což ne vždy pravidlem bývá, protože samozřejmě si to divák je tady náročný a ozývá se někdy i písko, ale dneska byli úžasní. Další otázka? Daniel Zavadí vás to poté Bohemce na Jablonec, který asi bude složitější soupeř. Každopádně bude složitější, těžký, ale my se přichystáme, připravíme a uděláme všechno pro to, aby jsme znovu v domácím prostředí zvítězili. Další otázka? Jste to viděl, kde byla chyba? Neviděl, myslím, že tam někde propadli, ale potom ještě byla tam u toho teč. Myslím, že to, že jak vystřelil, tak to myslím, že Karel nějak tečoval a aspoň co mě Marky říkal, že by asi se na ten balon dostal, že to tečoval nějak, takže a i za něho mi to mrzí, protože přece jenom se nám dostal do brány a já nevím, neodchytal tady snad čisté konto. No. Takže to mě mrzí. No. On právě říká, že už by tu nulu taky potřeboval. No, já bych mu to přál hrozně. Já jsem dokonce už měl v hlavě, že po tom zápase mu půjdu progratulovat hned jako prvnímu a že se hodíte potom takováhle hloupost. Nebo hloupej gol. Určitě hloupej gol. Neměl tomu dojít. A už v takovýchhle minutách a ještě hráč o jednoho míň, nebo soupeř o jednoho míň. A takhle hloupě inkasujeme. To je fakt hloupost. Díky. Dobrý, jestli cítil, že se po 14 letech hraje v evropských pohárech, i když není odsud, tak jak to nelte, jestli jsi to cítil taky? Tak já jsem spíš zvláště se snažil, tak jak jsem říkal tady na tiskovce před zápasem, na ty hráče nepřenášet, že vůbec žádnou nervozitu, já jsem ani nějak extrémně nervózní nebyl, ale stejně jste asi to vnímali i vy všichni, že ten úvod toho utkání nebyl úplně optimální, jo? Že přece jenom jsme tam měli fakt ztráty, prakticky až v takové té 12. minutě jsme se dostali trošičku do nějakých takových situací, kdy jsme ohrozovali bránu, kdy jsme tam i zavřeli před tou 16. Ale do té doby jsme byli docela nervózní a pár takových právě vyhozených balonů trošku tomu už to znervozňuje, ale říkám, ten první gól nám potom pomohl a pak už si myslím, že jsme se cítili velice dobře. Z toho hlediště na vás dýchalo třeba trošku? Jo, to by jako atmosféra je úžasná atmosféra a ještě když to takhle dopadne, tak si myslím, že všichni dneska odcházeli spokojení domů. Tak, jste mluvil o Evertonovi, ale nezaslouží si pochválit ještě nějaký další hráči, tam byla celá řada zajímavých výkonů. Já bych pochválil všechny, my jsme prakticky plnili to, co jsme si řekli, to znamená tlačili jsme soupeře k tomu, aby musel hrát dlouhým míčem, aby musel hrát rychle, on dost často kazil. Myslím si, že v té defenzivě jsme uhráli hodně takových hlav, konstruktivních hlav, dobírali jsme druhý balon, což bylo výborný, to byl Tomáš Rigo a i s Boulisem, kteří vlastně ty druhý balony výborně sbírali, hlavně v té první půli. Jo, takže asi bych musel pochválit všechny. Nebyl tam hráč, který by mě nějakým způsobem zklamal.